Tak, já děkuju moc za představení. A my bychom si tedy dneska, jak bylo už řečeno, měli povídat o plazech, s kterými se můžete setkat tady v našem regionu. A protože já jsem, jak už bylo řečeno, z Agentury ochrany přírody a krajiny, pracuji tam jako zoolog a speciálně jsem teda z regionálního pracoviště, které má na starosti správu chráněné krajiny v oblasti České středohoří, tak jsem to pojal jako takové představení plazů, s kterými se můžete setkat v Českém středohoří. Asi bych to už vzhledem k tomu věkovému průměru, jakým jsme se tady sešli, nepojal jako nějakou takovou přednášku, takové nějaké frontální vyprávění z mé strany, ale asi bych to pojal jako takovou besedu. Takže mě vůbec nebude vadit, pokud vás bude něco zajímat, když se v průběhu zeptáte, klidně mě skočte do řeči, vůbec mi to nevadí. Budu rád a poznám z toho, že vás to nedůví a že vás zajímá to, co vám tady dneska budu vyprávět. Takže, ta dnešní beseda se jmenuje Plazy v KKO České středohoří, pane, co všechno se u nás plazí. A hned na začátek říkal jsem, že to nebude jenom nějaký výklad z mé strany, ale že se vás občas budu ptát. Tak plazy jsou skupina živočichů, kteří, říká se lidově, že jsou studenokrevní, ale oni jsou to spíš zvířata s proměnlivou tělesnou teplotou, odborně taky říkáme, že jsou poikilotermní. Jsou to živočichové, nebo skupina živočichů, která jako první trvale osídlila pevninu, teda mimovodní prostředí. Je to záležitost stará asi 300 milionů let, někdy na konci prvohor. Známe první plazy, kteří se tedy už pohybovali na naší planetě. Díky tomu, že plazy na rozdíl od obojživelníků, z kterých se vyvinuli, mají tělo pokryté šupinami nebo kostěnými štítky, tak se dokázali na té pevnině osídlit rozličná prostředí. Takže plazy se vyskytují od vlhkých prostředí, jsou plazy, kteří se vyskytují v řekách, v mořích, ale osídlují také vysokohorské prostředí a dokáží osídlit také poušti. Takže se s nimi můžeme setkat na většině naší planety. Někde samozřejmě ve větším množství druhů, někde v menším, protože jsou to živočichové, jak už jsem říkal, závislá s proměnlivou tělesnou teplotou a jsou tedy závislá na vnějších zdrojích tepla, které potřebují pro to, aby fungovaly jejich metabolismus. Řekneme si k plazům a těm jejich životním strategiím, jejich ekologii, to by daleko víc v průběhu toho dnešního vyprávění. Ale mě by úplně na začátek zajímalo, jestli byste mi dokázali říct, kteří živočichové do té třídy plazů, do té skupiny plazů náleží. Co myslíte? Co je plaz všechno? Vůbec se nemusíte stydět, určitě na to přijdete, prosím. Patří tam ještě ryby, výborně. Patří tam taky hadi, dokonce, no a to si řekneme později, hadi tam určitě patří také. Krokodýlové tam patří, výborně. To už jsme říkali, ještěrky. A patří tam želvy, skvělý, a pak tam patří ještě jedna skupina, na kterou byste možná nepřišli, ale jsou to hatery. Jsou to dva druhy živočichů, s kterými se můžete setkat na celé planetě, jenom na ostrovech Nového Zélandu. Tak. Přesvědčíme, jestli jsme měli pravdu, takže jsme říkali, že jsou tam želvy, takže řád želv, pak jsou tam krokodýlové, hatéry, jak už jsem říkal, a potom jsou tam takzvaní šupinatí, kam patří tedy ještěři, hadi, a pak tam patří ještě dvojplazy. Tak. Aha, teď nám tam... Teď to máme prázdné, nevadí. To jsou tedy plazy, s kterými se můžete setkat na celém, nebo v rámci celého světa. V našich podmínkách bychom asi těžko hledali haterie, plazy nebo krokodýly. To asi u nás možná v zoologické zahradě. Ale jaký plazy teda se žijí u nás? Užovka oblíková, užovka hladká, užovka potomka. Až takhle to přesně jiné. To je skvělý. Tak to se posuneme, dobře. Dobře, obecná. Pak je několik ještěrek. A takové tak nějak uvozovka, had je ještě slabý.
No, v úvozovkách, protože on to není had, on patří se píš mezi ještěry, ale vezmeme si to tedy po pořádku. Kolega tady to vysypal z rukávu, úplně skvěle, jako bylo to bezvadný. Vyskytuje se u nás tedy celkově 5 druhů hadů, který máme tady na tom obrázku, takže úplně zleva máme úžovku obojkovou, úžovku podplamatou, úžovku hladkou, velmi vzácnou úžovku, nebo u nás velmi vzácnou úžovku stromovou a našeho jediného plaza, který disponuje nějakým toxinem, a to je zbije obecná. A tohle je ten slepíš, o kterém byla řeč, ale ten patří mezi ještěry. A ještě si o něm potom budeme povídat, takže se k němu určitě vrátíme. A pak je to, pak jsou to 4 druhy ještěrek. Ještěrka obecná, ještěrka zelená, živorodá, ještěrka zední, která je také u nás velmi vzácná a úplně super vzácný náš úplně super vzácný plas, a to je želva bahenní. Želva bahenní, to je to takové sporné, protože historicky se u nás původní populace želv bahenních asi skutečně vyskytovaly, ale v dnešní době my můžeme setkat pouze na několika málo lokalitách na jižní Moravě a jedná se většinou o populace želv, které k nám byly dovezeny někde ze zahraničí, většinou z Balkánského poloostrova, a oni u nás přežili, takže se u nás vyskytují, také se u nás rozmnožují, ale většinou to nejsou původní populace, takže o té původnosti se trošičku vedou mezi odborníky spory, ale vypadá to spíš, že ty populace, které jsou na našem území, takže se jedná o nepůvodní želvy, které k nám byly dovezeny někde ze zahraničí. A pak máme u nás dva nepůvodní druhy plazů v naší přírodě se vyskytující, o jejichž nepůvodnosti vůbec není sporu. A to je želva nádherná, která pochází ze Severní Ameriky. Ona patří dokonce mezi druhy, které jsou řazeny mezi takzvané invazní druhy. Protože u nás to není tak vážná situace, ale třeba v teplejších krajích jižní Evropy, tam tyhle ty želvy se dokáží rozmnožovat a dokáží vytlačovat původní druhy želv, takže tam je to trošku víc komplikované, ale i u nás je tahle želva schopná přežít. I když se u nás nerozmnožuje, a v dnešní době už není vůbec žádný problém se s ní potkat v naší přírodě. A pokud někdo znáte Píšťanské jezero, které není ještě daleko od Ústí, směrem na Litoměřice, tak tam byste se mohli s těmihle želvami docela běžně setkat a není problém vidět při jedné procházce kolem jezera třeba 5-6 dospělých želv tohoto druhu. Další ještěrka je u nás také nepůvodní, je to ještěrka travní, ale ta se tedy vyskytuje pouze na jedné lokalitě na přírodní památky Bzenecké Máté Písky. A byla tam objevena v roce 2019 a je to spíš taková rarita, v žádném případě nějakým způsobem není invazní a nehrozí nebezpečí, že by se u nás nějak rozšířila a vytlačovala naše původní druhy ještěrek. Je to spíš taková zajímavost. Neví se přesně, odkud ta populace pochází, ale je to určitě taky populace, která vznikla z nějakých přivezených jedinců někde z Balkánského poloostrova nebo z Maďarska po případě a podobně. Tak, a já se to vzal postupně ke každému tomu druhu, s kterým se můžete setkat u nás tady v Českém středohoří, jsem dal několik fotografií. Zkusím, jestli už se teďka orientujete, já vím, že tady kolega, jo, ale abych možná zkusil, dal bych prostory někomu dalšímu, jestli byste poznali, co je tohleto za plaza. Tenhle ten had má těch typických tím, že má za hlavou takové žluté až bělavé skvrny, které mu také dávají český název. Prosím. Je bezvadný, je to užovka obojková. Užovka obojková nemusí vždycky vypadat úplně stejně. Je to druh, s kterým se setkáte na vlhkých místech. V její potravě převažují obojživelníci. Ráda si taky dá, když se jí podaří ulovit třeba i rybu, ale ty obojživelníci v její potravě dominují. Především žáby, čonci.
A tenhle ten druh, vidíte, že zbarvení může být poměrně variabilní. Občas se setkáte i s jedinci, kteří nemají ty charakteristické žluté měsíčky. Aha, se to dá přepnout ruku. Ty žluté měsíčky na temeni hlavy, ale jsou třeba celý černý. Takhle nějak vypadá typická lokalita, kde se s užovkou obojkovou můžete potkat. Viděl z vás někdo užovku obojkovou už? Asi většina z vás bezvadný, je to fakt druh, s kterým se ještě stále, když plazy ubývají, tak s užovkou obojkovou se stále ještě můžete setkat poměrně běžně u nějakého rybníka, v nějakém mokřadu, zarostlé tuní vlhké lese. Je to druh, který v naší přírodě patří a většina z vás už se s ním někdy v životě setkala. Tak, tahle ta věc, co tady ta užovka obojková dělá na tom obrázku, to neloví. Tak je prosím. Předstírá, že je mrtvá. To už jsme trošku blíž. A proč ona předstírá, že je mrtvá? No, v podstatě se to tak dá říct. A tady kolega nám to určitě řekne úplně přesně. Já si myslím, že je mrtvá spíš. A není mrtvá. Žovky obojkové umí takovou věc. No. Je kolem nebezpečí a ona dělá život. Přesně tak. Říká se tomu tanatóza a ona v podstatě dokáže tímhletím svým specifickým chováním předstírat, že je mrtvá. Ona si takhle lehne na záda, ještě po otevře tlamu. A vypadá skutečně, jako když tam leží už několik dní. Ale když se otočíte, poodejdete, tak vidíte, jak se za chvíli zpamatuje a rychle vyklidí prostor, takže je to její taková obranná strategie. Tak, a tohle už je o moc vzácnější had. V České republice se s ním setkáte především v kaňonech velkých řek, kde jsou příhodné mikroklimatické podmínky. Jinak se vyskytuje většinou dál na jih. Je to užovka, která je velmi příbuzná té užovce obojkové. A jmenuje se? Užovka podplamatá. Je to užovka podplamatá, to je úplně skvělý. Takže je to užovka podplamatá. Je to užovka, s kterou se potkáte taky většinou u nějakých vodních ploch. U nás v Českém středohoří je to druh, který vlastně nevíme, jestli se u nás ještě stále vyskytuje. Víme přesně, že se tahleta užovka vyskytovala v oblasti Dolní Ploučince. Má poslední záznamy máme někde zhruba z roku 2018, jestli se nepletu. A potom ten druh náhle zmizel a my se snažíme už několik let ho tedy pravidelným monitoringem objevit znova, ale stále se nám to nedaří. Vždycky nám prosáknou nějaké zprávy, že ho někdo zahlédl, ale většinou se nepodaří doložit ten nález nějakou fotodokumentací, takže pořád trochu tápeme a já osobně mám podezření, že už se u nás ve středohoří tenhle ten druh nevyskytuje. Bylo to jediné místo, ta Ploučnice, kde jste se mohli v Českém středohoří s užovkou pod plamatou setkat. Já se omlouvám, tam zůstal špatný název. Není to skutečně užovka hladká, je to užovka pod plamata. To se tam nahoru dostalo nějakým nedopatřením. Tak, tady je právě snímek, kdo z vás to má rád na Ploučnici a znáte obec Františkov. Tak tam je pila a za ní je jez a to je právě to místo, kde se kolegové pravidelně s užovkou pod plamatou setkávali. Bohužel v současné době už se mi tam řadu let nepodařilo znovu objevit. Tak, a co je tohle za hada? No, dojem, že to je užovka hladká. Užovka hladká, potkal se z vás někdo s tímhle, s tím plazem? No, zrovna u nás doma. U vás doma? Jo. Takže to máte asi někde domek s nějakou zahradou? No, máme. Někde na kraji města nebo na vesnici? No, na vesnici, na kraji vesnice. Bezvadný. Je to skutečně druh, s kterým se můžete velmi často setkat třeba někde v zahrádkářských koloniích,
na zahradách. Tenhle had ve svém jídelníčku preferuje ještěry. Takže on se většinou živí ještěrkami, dokáže spořádat i menšího slepíše. A často ty biotopy, které dokáže tenhle ten druh osídlit, to bývají velmi často. Nějaké staré lomy, mohou to být nějaké skalnaté stepy, právě to mohou být i zahrady, kde jsou nějaké příležitosti, kde se může ukrýt. Velmi rád má kamenné zdi staré, které nejsou lepené, má to, ale jsou jenom volně ložených kamenů vystavěné, a to je přesně ideální prostředí. Nemá samozřejmě rád, když je tam moc často a krátce sečená tráva, ale když se část zahrady nechá třeba zarostlý, tak to vyhovuje téhleté mužovce a můžete se s ní velmi často potkat třeba i na nějaké zahradě na kraji obce. Tak tady vidíte, že to zbarvení mužovky hladké může být také poměrně variabilní, vzhledem k tomu, že na té hřbetní, nebo se taky říká dorzální straně, to zbarvení je občas tvořené takovými pruhy, tak to některým lidem může připomínat zbarvení zmije obecné, a velmi často ten hádek zaplatí životem za to, že si ho lidé pletou ze zmí, a tím vůbec nechci říct, že zmije obecná by si zasloužila, aby jí vzal někdo klackem po hlavě. Je to taky velmi zajímavý a užitečný plas, ale lidé mají to povědomí, že spojí se ze zmí nějaké nebezpečí, a tenhle ten hádek tou svojí zdánlivou podobou na to velmi často doplácel taky. To je takový charakteristický biotop, který vyhovuje právě mužovce hladké. Tahle ta lokalita je přírodní rezervace Karavkalvárie. Nevím, jestli někdo z vás zná tohleto místo. Kdo se zajímá o plazy, měl by ho určitě navštívit, protože za chviličku si budeme povídat ještě o dalším velmi zajímavém a velmi u nás vzácném druhu plaza, který se tam vyskytuje spolu s touhletou mužovkou hladkou. Dokonce jí slouží za kořist velmi často. A tyhle ty kamenné zítky, které vidíte, které jsou pozůstatkem starých vinic, tady v Labském kaňonu, já jsem neřekl, že ta lokalita se nachází v portě Bohemice, co znamená v Labském kaňonu, na těch příkrých stráních, kde je poměrně teplo, je to velmi slunné místo, a tyhle ty terasy z těch kamenů, to jsou vynikajícím ukrytem pro plazy i pro mužovku hladkou. Tak, a to je poslední z našich hadů, s kterým se tady můžete setkat v Českém středohoří. Je to zmije obecná. Zmije obecná, která má takovou nevždycky pěknou pověst. Spousta lidí si myslí, že zmije obecná nemá nic jiného než na práci, než vás někde pronásledovat, tak samozřejmě to vůbec není pravda. Zmije jsou velmi plaší živočichové, většinou se před vámi ukryjí dříve, než je vůbec stačíte spozorovat. A velmi často si jich vůbec nevšimnete, protože zmije obecná je velmi drobný živočich. Já se setkávám na besedách s tím, že spousta lidí si myslí, že zmije bude had, který bude mít půl druhého metru a bude tlustý pomalu jako ruka. Tak to vůbec není pravda. A abyste si dokázali představit, jak vlastně taková zmije vypadá, tak já jsem tady sebou přinesl lihový preparát z dospělého samečka zmije obecné. Samci jsou menší u zmí než samičky, takže ta samice bude větší, může dorůst třeba až 80 cm, ale ty samečci jsou opravdu tencí a bývají většinou tak do 50 cm, nebo lehce přes, ale to je spíš výjimka. Takže takhle vypadá dospělý samec, je tam samozřejmě v té hladnosti stočení. Není to tak, že bych tuhletu zmije někde usmrtil, protože tomu bych jí mohl dát do toho lihu, ale je to zvíře, které jsme předloni našli přejeté tady pod velkým hradištěm na Litoměřicku, a byl přejetý v uvozovkách tak pěkně, že nebyl moc rozmačkaný, takže jsme ho umístili do lihu, aby jsme jako na besedách mohli ukazovat, jak vlastně taková zmije je velká. Je spousta lidí opravdu překvapených, jak je to malé zvířátko. A teď si představte na jaře, když je suchá tráva, ještě ta zeleň moc není, tak tohleto zvíře, když je stočené někde ve vysoké trávě a jdete kolem, tak v podstatě nemáte téměř šanci, pokud vyloženě nehledáte a nemáte vytrénované oko, abyste tu zmii
dokázali spatřit, tak většina lidí se tím vůbec nepozná, že kolem ní prošla. Jestli chcete, tak já tu změn pošlu, klidně si ji prohlédněte, pošlete ji takhle dál. Tak. Samozřejmě, že je pravda, že změ disponují toxinem, mají jedový aparát, velmi dobře dokážou upravit jedno rány, mají v podstatě tuté zuby, které jsou napojené na jedovou žlázu a dokážou tedy vpravit do té rány ten toxin jako jedinční stříkačkou. Nicméně na druhé straně je pravda, že změ obecná, i když ten toxin je velmi účinný, tak ho má naštěstí pro nás velmi málo. Takže zdravého, dospělého člověka by uštknutí zmí nemělo ohrozit na životě. Samozřejmě není to pravidlo. Každý ten živočík je jiný a každý organismus každého člověka se chová trochu jinak, takže samozřejmě nenabádá nikoho, aby kdyby už k tomu došlo a někde v přírodě došlo k tomu, že váš zmije obecná uštkne, abyste to podcenili. Vždycky by měl člověk vyhledat pomoc lékaře. Nicméně není důvodu v panice. Už jsem taky zažil případy, že člověk běžel 6 km k lékaři, jeho uštkla změ, což je absolutní nesmysl samozřejmě, protože důležité je pít hodně alkoholických tekutin a v klidu se dopravit k lékaři. Už se vůbec nedoporučuje nějaké zaškrcování, jako to bylo dřív, nebo rozřezávání rán a podobně. Ideální je opravdu v klidu se dopravit k lékaři, ale bez zbytečné paniky. Tak. Samečci zmí bývají kontrastně zbarvení vždycky, nebo ne vždycky, ale velmi často na hřbetě je taková ta cikcak čára, která charakterizuje teda zmije, ale nebo můžete potkat třeba v horách, v Krušných horách, a tam, když budete mít štěstí, tak můžete potkat třeba i zmije, která je zbarvená čistě černě. Jsou to většinou ty horské populace, které potřebují toto černé zbarvení, lépe střebává tepelné záření, takže jim to samozřejmě pomáhá a velmi s nás potom dokážou se tedy ten svůj organismus vyhřát tak, aby mohl ten metabolismus správně fungovat. Zmy od ostatních, víte, jak poznáte zmy od ostatních druhů hadů? Že má třeba červené oči? Ty nemusí být vždycky takhle červené, nicméně, když se podíváte na ty oči, tak něco tam trošku rozdílného od těch ostatních hadů je. Ano. No mají tu smyslovou zřítelnici, tuhle čárku myslíš, jo? Tak jo, tak to je správné, protože zmije obecná z našich hadů jediná má smyslovou zřítelnici. Tak, to tady jenom ještě rychle. Takový typický biotop zmije obecné, vidíte okraj lesa, není to vidět, ale tady teče potůček, protože spousta lidí si myslí, že zmije vyhledávají nějaké exponované nebo nějaké suché stráně sluncem exponované. To není vždycky pravda. Zmije je 100% náš nejodůležitější had. Na jaře se s ním setkáte už v březnu, kdy ostatní hadi třeba ještě dávno hibernují a zmije obecná už je venku. Není problém, když je 10 stupňů nad nulou někde v polovině března vysvětne sluníčko, takže zmije jsou venku a vyhřívají se. A nemá ráda úplně suché lokality, většinou je v nějakých radši vlhčích místech. Blízkost nějakého potůčku, nějakého mokřadu, to jí vyhovuje. A samozřejmě ty hromady větví, které tady vidíte na tom záběru, takže jsou pro ní taky ideální, ty jsou ideální pro většinu plazů, protože tam se plazy velmi často rádi ukrývá. Tak, a já tady mám jeden snímek, kde je velmi dobře vidět, jak to je teda s tou zřítelnicí. Když se na to podíváte, tak vidíte zbývající tři druhy úžovek. Podotýkám, že to nejsou všechny, a tam nedávám záměrně úžovku stromovou, která se v Českém středohoří nevyskytuje. Takže jsou to všechny úžovky, s kterými se můžete u nás ve středohoří potkat a vidíte, že všechny ty úžovky mají zřítelnici kruhovou, zatímco ta zmije má zřítelnici svislou a takovým dalším poznávacím znakem, když vidíte to ošupení, ten přílev z hlavy, tak zmije obecná má
těch šupin toho ošupení hlavy větší množství. Tady je ještě vidět, ten vzor, který jednotlivý druhý hadů naše ve Středohoří mají. Tady je ten typický cikcak zbarvení zmije obecné, proužky příčné, to je ožovka hladká, a naopak ožovka obojková a podplomatá mají takové, mají takové kýlovaté štítky, když se na ně podíváte, to je pro ně taky charakteristické. Tak, a to je ten jakoby had, který není had. Slepíš. OK, je to slepíš? Jo, všichni si to myslej. Je to slepíš. A jak to poznáme, že to je slepíš takhle na první pohled? Já jsem tam dal na ten záběr schválně detail hlavy takhle. Proč si myslíte, že jsem tam dal tu hlavu? Má to něco společného s tím typickým rozpoznávacím znakem, kdy vy poznáte na první pohled, že se nejedná o hada? Tak vím, že slepíš mrká, ale hadí ne. Ten zvaný slepíš, je to úplně přesně. Já si tady vydám, já tady mám připravené nějaké sklečky hadů, na tím vám něco teďka ukážu, jestli se mi podaří najít tu správu. A zrovna je. Když se podíváte na toho slepíše, ono to není úplně dobře vidět, ale je vidět, že má oční víčka, dokáže mrkat. Neříkám, že všichni ještěři to umí, jsou druhy ještěrů nebo skupiny ještěrů, které ji nemrkají. Ale naši ještěři, ostatní, včetně teda slepíše, dokážou mrkat. Mají pohyblivá oční víčka, zatímco plazy to nedokážou. A já tady mám sklečku hadí, vidíte určitě, že hadi se čas od času musí sleknout starou pokožku a po nich zůstane v přírodě takováhle věc, které se taky říká exuvie, bohatí košilka, a je to v podstatě svlečená hadí pokožka. Když se podíváte na hlavu, tak zjistíte, že tady jsou krásně vidět oči. A je to proto, že had má celostlou tu pokožku i přes oko. A když se svíkne, tak svíkne i tu vrstvu, která zasahuje přes oko. Já vám to ještě taky půjčím, jestli si chcete podívat, tak vám půjčím tu sklečku, jestli se na ní mrkli. Můžete se podívat na to, ale mám jich tady víc, takže můžu půjčit i víc. Tak, když se narodí slepíšů mláďata, tak vypadají takhle, jsou takhle pruhovaná. A to mě přivádí k rozmnožování plazů. Jak myslíte, že se plazy rozmnoží? A co myslíte? Tak jaké máme možnosti, jak by se mohly rozmnožovat? Tak buď to kladou. Buď to můžou klást vajíčka, takže jsou vejcorodí, Nebo mohou rodit živá mláďata, anebo něco mezi. My tomu říkáme, že jsou vejcoživorodí. To znamená, buď to mohou rodit živá mláďata, to není u plazů příliš běžné, nebo mohou být vejcorodí, to znamená, že kladou vajíčka, ta jejich služka vajíček na nějakém příhodném místě zůstane zhruba 2 měsíce, tam se ta vajíčka vyhnou po 2 měsících a samice se v ně většinou jsou také výjimky, ale většinou víc nestará. Nebo mohou být vejce živorodí, což znamená, že se mláďata rodí přímo při tom kladení, takže většinou bývají mláďata v takovém průsvědném slabém ovalu, z kterého se dostanou okamžitě při tom porodu nebo chviličku po něm. A tomu říkáme vejcoživorodost, a to je případ i slepíšů. Tak, k těm slepíšům, co jsem možná ještě na začátku, když jsme představovali ty všechny plazy naší republiky, zapomněl říct. Slepíš, ještě poměrně donedávna se myslelo, že u nás žije jeden druh slepíše, ale dnes už víme, že v České republice žijí 2 druhy slepíšů. Jeden se jmenuje Anguis fragilis, to je ten, s kterým se můžete setkat tady u nás na Ústecku, potom dál na východ
je ještě Anguis colchicus se jmenuje, takže to je druhý druh. Ten se, to jsem tam neuváděl, asi úplně se v tom nebudem takhle nímrat, ale je to další druh plaza původního, který se teda u nás vyskytuje. Jsou u nás dva druhy slepíšů. Tak, ještě si chtěl k tomu něco říct. Tak to jste pojmenoval, ty se píše latinsky, ne? Já jsem pojmenoval vědecky, protože každý živočich, to určitě víte, má jak název český, který mu rozumí Češi, když se tady budeme společně bavit, tak si asi nebudeme říkat, že to je Matrix. Matrix, ale řekneme si, že je to užovka Obojkova. Ale když se budete bavit v nějaké vědecké komunitě, a netýká se to jenom plazotí, týká se to všech organismů, ať jsou to rostliny, živočichové, tak se používají většinou ty názvy vědecké. A je to proto, že když se budete bavit s odborníkem, třeba klidně z Austrálie, a budete se bavit v nějakém živočichově a řeknete mu ten název česky, tak on skutečně nebude vědět, o co se jedná. Ale ten vědecký název, ten znají věci na celém světě. No, že teda, tak to nemůžu říkat vědeckým, ale normálně českým, že je to jeden slepíš křehký, nebo tak nevím, ale nevím, že to je nějak slepší křehký a ten druhý to netuším. Já se to věděl, jak teďka nespomínám, jak je česky. Tak, to je takový typický místo, kde se potkáte se slepíšem. Všichni už jste určitě viděli slepíše, tak někdo, kdo neviděl slepíše? Ještě? Nikdo, všichni jste viděli slepíše. Když chcete vidět slepíše, tak je ideální na nějaké louce, kde se vyskytují, převrátit takovouhle kubku sena, jako je na tom obrázku. A velmi často se vám stane, může tam být i změr, může tam být žuvka, a velmi často je tam právě slepíš. Je slepíš, že žijí poměrně skrytým způsobem. Života mají rádi takovéhle travnaté plochy, kde se rádi pohybují, velmi těžko je tam spatříte, a právě takovéhle nějaké předměty, které leží na zemi, včetně těch kupek syna, tak jsou ideální pro to tyhle zvířata objevit, protože pod nimi se velmi často schovávají, je tam chládek, je tam ideální vlhkost a prostě jim to vyhovuje. Tak, tohle je krásná ještěrka, která ještě donedávna byla u nás velmi běžná, ale moc jí z naší přírody ubývá. Jaká to asi je? Ono to svádí tím zbarvením, že bychom si mysleli, že to je ještěrka zelená, ale ještěrka zelená to není. Je to opravdu moc pěkně vybarvený samiček ještěrky obecné. Já tady mám další snímek, tady už je to vidět asi líp, to je tady jiné zvíře, jiný samec. Velmi často ještěrka zelená na našem území mívá takový ten hnědý pruh na hřbetě, to je ní velmi časté, samečkové bývají jinak po stranách zelení, samečky jsou méně nápadné, většinou to zbarvení je dohněda, ten hnědý pruh, tmavší na zádech bývá velmi často i u samečky. A mládě ještěrky obecně vypadá takhle, velmi často na bocích bývá tečkované to zbarvení a je velké, řekněme nějaké třeba 4 cm, tady vidíte, že je vyfocená ta ještěrka na ukazováčku ruky, takže si můžete porovnat, jak asi ta čerstvě vyhlá ještěrka může být velká. Ještěrky kladou vajíčka, to je ten případ, o kterém jsem se bavil, že nakladou vajíčka, často si vyhrabu někde nějakou jamku, do které snesou snůžku vajec, zase jich zahrabou, musí to být místo, které má ideální vlhkost, nesmí tam být moc sucho, aby ta vajíčka nevyschla, a zhruba po nějakých 2 měsících dojde. 2 měsíce probíhá inkubace, ty zárodky v těch vajíčkách se vyvíjejí a potom se tedy vychube malá ještěrka, která už je soběstačná, stejně jako u hadů, už se o ní rodiče nestarají a dokáže se o sebe tedy postarat sama. Ještěrky obecné bývají běžnými druhy na většině území naší republiky, na zahradách, i v intravilánech uprostřed obce. Pamatuju si ze svého dětství, bydleli jsme v centru města, běhali ještěrky po obrubnicích. Skutečně byl to běžný druh. Dneska z krajiny velmi rychle mizí. Třeba v těch městech, my si ještě budeme potom chviličku povídat o tom, proč ty plazy mizí z naší přírody, co jsou příčiny toho jejich ohrožení.
Ale u nám téhleté ještěrky ve městech je to velmi často to, že se nám změnily ty zahrady. Já si pamatuju ze svého dětství, že každá zahrádka, na každé zahrádce byl, nebo na každé, téměř každé zahrádce byl složený nějaký materiál. Byla tam většinou hromada písku, který už tam ležel řadu let. Trávníky se tak úplně často nesekaly a to bylo to, co vyhovovalo nejen ještěrce, ale třeba i ješkům a dalším živočichům, kteří žili v městech. V dnešní době, kdy typická zahrada u domu vypadá tak, že tam máte trávník, který se seká nejlépe dvakrát, třikrát měsíčně, aby nepřerostl 5 cm, jsou tam tři půjky a uprostřed plastový bazén, tak samozřejmě na takovéhle zahradě žádný živočich nepřežije, nebo většina živočichů nepřežije a ještě tam takovéhle prostředí nemůže vyhovovat. Tak, jinak ještěrka obecná dokáže osídlit různá prostředí. Tady vidíte velmi často náspy železničních tratí, dá se tam velmi dobře schovat, bývají částečně zarostlé ty náspy, ale bývají tam také plochy, které jsou bez vegetace, kde se může ta ještěrka ohřát a velmi rychle zaběhnout do nějakého hustšího porostu. Bývá tam v okolí hmyz, je tam vlastně všechno, co ta ještěrka potřebuje a ten hluk z té vlakové nebo z té dopravy železniční, to se ty živočichové dokáží velmi rychle naučit se ho nebát a ignorovat ho. Takovou zkušenost má hromady dříví, tady je nějaká skládka kamení, která už tam leží někde za obcí celou řadu let, to jsou přesně, tady zase nějaká hromada vyřezaných větví a křoví, to jsou přesně ty plochy, které ještěrka plazu obecně vyhovují. A kdo pozná tohle, to už je jako větší oříšek. Já si na konce typnu ještěrka živorodá. A je to úplně přesně správný typ, je to ještěrka živorodá, bezvadný. Je to tady ve středohoří asi náš, jeden z těch vzácnějších typů, ale více se s ní potkáte ve vyšších polohách. Kdybyste chtěli vidět ještěrku živorodou v českém středohoří, nejlépe vyrazit si někam na Uštěcko, na Kopců, okolo Sedla a podobně, tam se tenhle druh ještěrky vyskytuje, jinak poměrně běžně bývá v horských oblastech. Kdo si rád dělá výlet do Krušných hor, tak tam se s ještěrkou živorodou můžete velmi často potkat. Mláďata bývají jednobarvně zbarvená, tmavší. Často se setkáte v horských oblastech, nebo často můžete se v horských oblastech zase setkat s takzvanou melanickou formou, to znamená, že ta ještěrka je jednobarevně černá, je to zase způsobeno tou potřebou, která velmi rychle se v těch horských oblastech vyhřát a dosáhnout velmi rychle nějaké tělesné teploty. Typické prostředí, nějaký lesní paseka, kde je pokud možno vlhková, ráda zase vlhká místa. Velmi často se ten biotop té ještěrky živorodé překrývá se zmí obecnou. Mají rádi podobné plochy. Na téhle ploše, na podobných plochách, byste se zmí mohli také potkat. A tohle je takový klenot přírody českého středohoří. Ví to ještě někdo jiný? Můžete to tady jméno? Lukáš. Ví to ještě někdo jiný než Lukáš? Co by to mohlo být za krásnou blikánskou ještěrku. Připomenu, že může mít 30 cm uvnitř. Leguán to není. Leguán v naší přírodě nežije. Pokud někomu neuteče z terárie. Ale ještěrka zelená. Je to ještěrka zelená, perfektní. U té ještěrky zelené je u nás velmi vzácná. Na území České republiky takhle krásně vybarvení můžou být samci v době páření, to znamená, když potkáte kožovku někdy druhé polovině dubna, tak ty samečci budou mít takhle krásně krkysově modré hrno. A tenhle ten druh potřebuje, nebo u nás žije na samé hranici areálu svého rozšíření. To znamená, že populace v Českém středohoří, které jsou v současné době u nás už jenom dvě, tak někdy vám ukážu, kde se nacházejí, kdybyste se za touhle ještěrkou chtěli někdy v létě vypravit. Tak
jsou druhé nejsevernější na světě. Od nás už jenom v oblasti Brandenburgu ve Spolkové republice Německo se vyskytuje populace, která je severněji, pak jsou ty naše. A populace, které se nacházejí v pohoří, v oblasti Kadaně, Žilinského meandru, Nechranické přehrady, jsou patří nejzápadnější, jsou vůbec nejzápadnější. Vidíte, že samičky jsou zelené, samci, tady je vidět krásně zeleně vybarvená samice, která je březí, vidíte, jak je v oblasti té zadní části, jak je rozšířená, protože má v sobě slůžku, je to někdy před kladením, takže to bude nějaká druhá půlka na pravě. No, že já vím, kde se nachází, já u toho bydlím, to je u Libochova na třech křížích, tam jsem ji několikrát viděl. A skvělý. A já chodím na katolický kroužek a že s tím kroužkem tam většinou jdeme na tři kříže a chytáme je tam. Panu Flegovi doli to měří. Co? Panu Flegovi doli to měří. Vladimír, teď nevím. Flegel se jmenuje, Vladimír Flegel. To je můj kamarád, který tam ten kroužek už dlouho vede do Broměřicí. A já mu musím říct, že má moc šikovný členy kroužku. Tak. A. Tak. Dal jsem tam jeden obrázek, který je stažený z Biolibu. Tady je vidět, kde se všude v České republice tahle ta ještěrka zelená vyskytuje. A vidíte, že když nebudeme počítat tady Moravu, kde ten výskyt je takový souvislejší, protože tam už je teplej a navazuje to na tu Panonii a na Slovensko, kde se ta ještěrka vyskytuje poměrně běžně. Tak v České republice přesně kopíruje její výskyt toky velkých řek. To znamená, vyskytuje se v oblasti Sázavy, Berounky, Vltavy, v Pohoří a u nás na Labi v Českém středohoří. Prosím. Holky, co jste chtěli? To vám řeknu za chviličku, jo. Já vám ho totiž ukážu. Tady máte. Já ho tady mám. To Paťo. Tak. Takhle, když jsem se zabýval, když jsem psal kdysi diplomovou práci a zabýval jsem se rozšířením ještěrky zelené v Českém středohoří, tak jsem hledal ve starých materiálech, ve starých prvorepublikových ještě nějakých přírodopisních časopisech a podobně. A hledal jsem, kde vlastně všude je doložen výskyt ještěrky zelené u nás v Českém středohoří. Tak mě vyšla ta mapka s těmihle body. Takže vidíte, že vlastně ta ještěrka od města Terezín, kde teda na zdech Terezínské pevnosti, možná někdo z vás v Terezíně už byl se podívat a ví, jak to tam vypadá, tak tam jsou hlášeny někde z počátku 20. století nálezy ještěrek zelených a v podstatě osídlovala většinu území toho Labského kaňonu až někdy na polovině cesty mezi Ústím a Děčínem, dá se říct. Situace v současné době je tahle. Aha, tak není. Je tam vypad jeden s nimi. Tak vám to budu muset ukázat ručně. V současné době žije ještěrka zelená na populaci v přírodní rezervaci Kalvárie, což je tahle ta tečka. To je, jak říkal tady kolega, mezi obcemi Žernoseky a Libochovany. Velké Žernoseky a Libochovany. A pak velmi malá, slabá populace je za obcí Dolní Záleze, což je na druhé straně řeky Labe a je to tadyhle ta tečka. Takže tyhle ty dvě tečky představují recentní výskyt. Zatímco ta populace na té Kalvárii, to není jenom v té rezervaci, ale je to i poměrně širokém okolí, tak ta je poměrně prosperující, budou tam rozhodně stovky jedinců, tak ta populace v těch dolních zálezech je velmi slabá a my jsme ji tak nějak znovu objevili někde v nějakém roce 2008, jestli si nepamatuji, a od té doby se pravidelně monitoruje ta populace. Byly tam doby zhruba asi 5 let, kdy jsme tam neviděli jediného mladého jedince, jediné mládě.
a rozhodli jsme se, že s tím teda něco uděláme. A v rámci projektu LIFE, o kterém jsme před chvílí mluvili, že ho tady zastupujeme vlastně, tak jsme se rozhodli po konzultaci s dalšími odborníky, že tu populaci v těch dolních závazech trošku posílíme. A já vám tomu za chvíli něco řeknu, až tamhle kolega mi řekne to, co se chce zeptat. Ty otazníky, to jsou, tady je to napsáno dole, že jsou to nějaké problematické nebo nedoložené údaje. Vidíte, že to jsou většinou údaje z míst, kde tedy už je to trošku mimo to typické území, ty kaniny, ty řeka, jsou to většinou pozorování, která někde prosákla, že někdo viděl v těch místech ještěrku, ale nebyl schopný nějak zdokumentovat, jsou to dost nevěrohodné údaje a je velmi pravděpodobné, nebo je dost dobře možné, že se jedná třeba o ještěrky obecné, že když dokáže někdy skutečně, když člověk to nemá úplně v oku a vidí velký exemplář samce ještěrky obecné, tak to v něm může zbudit ten dojem, že je to ještěrka zelená, ale velmi často to tak není. Takže to znamená i ty otazníky, jsou to takové údaje, které nejsou podložené a nedá se brát jako věrohodnost. Jo? Tak. A my se dostáváme teda do toho místa, té první, té spodní lokality, je to ta přírodní rezervace Kalvárie. Když jedete z Ústí po Lovosické straně, nebo po té Ústecké straně po silnici, tak vidíte přes řeku takové tři kříže, jestli si někdo povšiml nahoře, na vrcholu hory, tak to je, nadlepte nad tím Norským kaňonem, tak to je právě tahle ta lokalita. Zase vidíte, je tady spousta těch zdí, kde do dneška můžete najít rostliny vinné révy. Byly tam dřív vinice a to je přesně to místo, které těmhle živočichům bezvadně vyhovuje, takže se tam do dneška vyskytují. A tohle jsou ty dolní zálezly. Takhle ta lokalita tedy vypadala, když jsme ji v roce 2008, jsme tam tu ještěrku znova objevili. V současné době už to tam vypadá trošku jinak, protože jsme tam podnikli nějaké zásahy, zlikvidovali jsme část těch dřevin, aby tam bylo více otevřených pol. Některé ty zítky, které tam zůstaly po těch sadech a vinicích, tak jsme zbavili toho náletu, jak křovin, aby byly osvícené, aby těm ještěrkám lépe vyhovovaly. Tak, tady vidíte, to jsem já s kolegyní. Samozřejmě, já jsem říkal, že vám ještě povím něco víc o tom, co jsme tam vlastně pro ty ještěrky v těch zálezlech chtěli udělat. Takže předtím, než jsme se rozhodli, že tam ty ještěrky nějakým způsobem posílíme, že tam přidáme víc teda ještěrek, aby ta populace byla geneticky variabilnější, aby ty ještěrky lépe prosperovaly, tak samozřejmě jsme to nechtěli nechat pouze náhodě, že tam prostě nasypeme ještěrky a tím to uzavřeme. Předcházelo to, že to samozřejmě několik let tam probíhaly zásahy, kdy se tedy mítily ty náletové dřeviny, části se kosily, části se zase ponechaly z vyšší vegetací, aby tam vznikla taková mozaika, která tím ještěrkám bude vyhovovat. A chtěli jsme zjistit ještě předtím, než se pustíme do nějakého posilování populace, jestli ty ještěrky jsou na tom skutečně po té genetické stránce tak špatně, takže jsme s kolegyní ze Zemědělské univerzity v Praze, která tady vidíte na tom snímku vedle mě, ta nám zpracovávala tu genetiku, takže jsme chytali ještěrky, dělali jsme jim, jak je vidět na tomhle obrázku, štětečkem výtěr s tlamy, nechtěli jsme jim střihat prsty nebo něco takového drastického, zjistili jsme, že funguje výborně ten stěr z té sliznice úst, z té tlamy té ještěrky, takhle se jim vytřel. Tedy vytřeta tlama a posléze ten vzorek se teda si kolegyně, ten se zamrazí, kolegyně si ho vezme teda na tu analýzu DNA a z výsledku jsme tedy zjistili v porovnání s dalšími populacemi, třeba i s tou na té Kalvárii, že ty ještěrky, jak jsme předpokládali, jsou na tom skutečně z hlediska nějaké genetické fitness daleko hůř, než třeba z těch ostatních populací, včetně té Kalvárii. Proto jsme se tedy na doporučení té kolegyně rozhodli, že 30 mláďat, v první fázi 30 mláďat, které z té Kalvárie odebereme a přemístíme do dolních zálezů. A teď jsme teda
ve fázi, kdy tam zhruba dva roky jsou a čekáme, vypadá to velmi slibně zatím a čekáme, jak to tedy dopadne, jestli té populaci to nějak výrazně pomůže a jestli tam tedy dojde k nějakému nárostu početnosti a bude ta populace lépe do budoucna prosperovat. Tak, každá ta ještěrka, abychom ji poznali, tak si ji takovýmhle způsobem fotíme ještě. Velmi důležité pro nás je tady ta hrubní část, která by u ještěrek, u těch lacertidů, měla být něco jako u člověka otisk prstu, takže ta struktura toho ošupení v té hrubní oblasti by měla být od mláděte do dospělého jedince neměná a my bychom měli být teoreticky schopni to zvíře, když ho najdeme třeba po třech letech poznat, že jsme ho někde viděli a že můžeme tímhle s tím rozpoznat, teda, jak se třeba v rámci té lokality ty zvířata pohybují, v které části roku, třeba v které části té lokality vyhledávají a podobně. Takže je to poměrně zajímavá věc. Nevýhodou je, že toho jedince musíte odchytit, abyste ho vzali do ruky a podívali se na něj. A další nevýhodou je, když těch jedinců pak máte zaznamenaných 60-70, tak už samozřejmě není tak jednoduché v té databázi je vyhledat. Tak, a to jsme probrali všechny druhy plazů, který vás vlastně, s kterými se v Českém středohoří můžete potkat. A teď je taková smutnější věc chviličku, a to je, co vlastně naše plazy může ohrožovat, nebo co je ohrožuje. Těch příčin je, nebo těch ohrožení je hned několik. Velmi vážná situace, třeba co bylo, co se týče tady Labského kaňonu, je v tom prvním bodu, to znamená zarůstání krajiny. My se pohybujeme v zemědělsky využívané krajině, kde 10 000 let prostě lidé zasahují do té přírody, nějakým způsobem ji přeměnili a ta fauna, flora, která se tady vyskytuje, tak velmi často je tomu podmíněna. A pokud tu přírodu necháme bez těchto zásahů, tak nám určité části zarostou a samozřejmě spousta druhů živočichů rostlin, včetně teda celé řady plazů, není schopná se s takovým stavem srovnat. To je třeba zrovna případ té ještěrky zelené, která pravděpodobně z většiny těch lokalit, kde se dříve vyskytovala, ještě třeba před těma 60 lety, dejme tomu 70, tak zmizela právě díky tomu, že ta krajina hrozně moc zarostla. Automobilová doprava, což je potom vidět na tom prvním slajdu, tak to je samozřejmě taky velký problém, protože spousta plazů skončí na komunikacích silničních přejetá automobily. Nevhodné hospodaření v krajině. K tomu tam budu mít potom pár obrázků, tak na to se ještě podíváme. Změny klimatu, tak to je hlavně v posledních letech, víte, že se otepluje. Řekněme, v té periodě let 2017-18-19 bylo velmi sucho. Vysychala celá řada mokřadů, celá řada tůní. Dejme tomu někteří ty plazy, kteří jsou fixovaní a tohle větší prostředí, jako je třeba užovka obojková, užovka podplamatá, tak pro ty to může znamenat problém, už jenom proto, že ta jejich charakteristická kořist, to jsou velmi často obojživelníci, u té užovky podplamaté to bývají také často ryby, tak z těch vysychajících, tak ty změny toho klimatu se ještě dříve projeví na nich a těm plazy můžou přijít o zdroj potravy. Takže to je také problém. A potom především v těch oblastech měst, obcí jsou potom především domácí kočky, které dokáží zlikvidovat populaci ještěrky obecně na to tata. Když se v ulici pohybuje 5-6 bezprizorních koček, které loví každý den, tak dokážou s tou populací té ještěrky třeba velmi rychle zatočit negativně její ovlivní. Tak. Vezmu to hodně rychle, už je to trošku dlouhé, to moje vyprávění, ale můžete se podívat na tyhle z těch obrázcí, je vždycky nějaká lokalita, týká se to teda Labského kaňonu, na starých fotografiích, které jsou někdy z přelomu nebo z první poloviny 20. století, a potom ten stav, který jsem nafotil v roce 2010. Tady se můžete podívat, pokud někdo znáte obec Dubici, Dubický kostelík nad kaňonem řeky Labe, takhle vypadal v roce 1936.
Takže můžete vidět, že to byla mozaika různých sečených luk, pastvin, byly tam sady, byly tam vinice. Prostě ti Žlučíkové měli prostor, kde se mohli pohybovat. V dnešní době je to nepropustná stěna už vlastně téměř lesa. Což samozřejmě té ještěrce zelené, která se zrovna na těchto lokalitách vyskytovala, tak to absolutně nemůže vyhovovat a z té lokality zmizela, už tam dneska se s ní nepotká. Tady vidíte na té druhé fotografii v podstatě zase ten Dubický kostelík, ale směrem z pohledu od Dolních Zálezel. A vidíte, že ta plocha v podstatě vypadala takhle skoro celá. Takže ta krajina se neuvěřitelně změnila a většina těch druhů plazů takovou změnu není schopná akceptovat. Hlavně se to teda v tomhle případě týká té ještěrky zelené. Tady je zase vidět letecký snímek, jak se nám krajina změnila. Tady na tom levém obrázku je záběr z prvního vojenského leteckého mapování z roku 1937. Je to oblast okolo Malých Žernosek, takže tady to je Lovoš, ta zalesněná část. Hora Lovoš. A vidíte, jaká to byla mozaika drobných políček, sadů, samozřejmě propletených cestami, aby se tam dostali ty zemědělci k těm jednotlivým plochám. Podél těch cest byly většinou hromady kamení, které ty zemědělci za ta staletí z těch polí vyzbírali, což byly ideální prostředí pro plazy, které se mohly schovávat, byl tam hmyz. Bylo to prostě bezva prostředí, kde žila celá řada živočichů a samozřejmě i plazy. Napravo vidíte, jak to vypadalo v roce 2006 a vypadá to tak do dneška. Jsou to prostě obrovské lány, kde ti živočichové v podstatě dneska nemají téměř šanci. Tak. A ještě rychle, co bychom teda mohli pro ty plazy udělat, aby jsme trošičku jim pomohli, aby na tom bylo lépe, co myslíte? Tak třeba já tam na zahradě vždycky dávám, my tam docela máme harampáně na naší zahradě. My tam máme dva kopce veliký písku a jeden z hlíny, ale máme tam i takový ty nadříví, starý. Prostě máme tam dříví, takový palety. A to je úplně skvělý, co říkáš, když je na zahradě trošku nepořádek, tak to mají plazy fakt rádi. Máme tam hromadu písku, kde můžou, tam můžou klást nůžky a kde se můžou rozmnožovat. Máte tam určitě kompost nějaký, který je taky skvělý pro schovávání, pro rozmnožování, protože ten kompost je taky ideální pro vývoj třeba slušek nějakých hadů, jako je učovka obojková. Pokud tam máte někde hromadu dřeva, tak je to zase bezvadný úkryt, kam se může celá řada plazů a i dalších živočichů schovat. Takže takováhle zahrada je určitě dobrá. Určitě není dobrý zahradu sekat celou, je vždycky dobrý kousek nechat neposečený, protože na tom neposečeném kousku bude hmyz, který bude sloužit za potravu plazů a další zvířata. A samozřejmě ten neposečená část bude zajímavá jako místo, kde se ty plazy můžou schovat. Takže první věc, to, co jsi řekl, máme vlastně ochrana biotopů, do toho bychom to mohli schovat. My tady máme sice veliký pole, nebo veliký, pardon, velikou louku, kterou zemědělec seče, ale nechal tady, vidíte, že tady nechal pásy neposečené, což je samozřejmě ideální pro zvířata a přispěje to samozřejmě i přispěje to i plazu. Tady ta věc tady nahoře, myslíte, že byste poznali, co to je a čemu to může být? No v podstatě se tomu dá říct, my tomu říkáme u nás plazní. V rámci Českého středohoří jsme jich vybudovali zatím asi 15. V rámci projektu Life už 8. A jsou to v podstatě, není to jenom ta stavba, kterou tady vidíte, ale zajímavé je, že tam je pod tím vykopaná díra do nezámrzné hloubky, která je vysypaná kamení. Takže ten plazník pokračuje zhruba 3/4 metru ještě pod zem. A ta podzemní část je ideální jako místo, kde můžou plazy zimovat. Kam se schovají a nepromrznou v zimě a je to moc dobrý pro zimování. Ta nadzemní část je zase dobrá jako ukryt a pokud je naplněný ten plazník nějakou organickou hmotou, nějakým senem, slámou, tak je to samozřejmě časem to navlhne a stane se z toho takový jako humus a je to ideální pro plazy, hlavně pro hady, jako
místo, kam kladou svoje snůžky a kde se ty snůžky potom vyvíjí. Tady vidíte právě malou ještě tu zelenou, která sedí na tom plazmě. Bezvadný jsou takovýhle zítky z volně skládaných kamenů. Když byste si chtěli na zahradě někdo udělat zítku, nebetonujte ji, vyskládejte ji jenom z nějakých šutráků, udělejte ji dostatečně mocnou. A je to ideální věc, kde se vám budou pohybovat ještěrky, budou vám tam v tom zimovat a můžete z nich mít radost každý léto, budou se vám tam držet. Tady vidíte ještěrku zelenou, jak vykupuje přesně z takového nějaké kamenné zítky. Samozřejmě, že je ideální nenechat ty lokality zarůst a alespoň částečně kosit, řezat, vyřezávat náletové dřeviny. A tady kolega, já asi nebyl rád, kdyby viděl, že jsem tuto fotografii použil, ale v podstatě takovýmhle způsobem se teda udržují ty biotopy vhodné pro, v tomhle případě zase pro ještěrku zelenou. Takže tady už je vidět, jak vypadala třeba lokalita v dolních záleznech před tím naším zásahem a tady na té části už je ta lokalita, jak vlastně v podstatě vypadá v současné době. Takže jsou tam otevřené prostě, ale na druhé straně tam musí zůstat zase nějaké keře, ty zítky, aby měly ty plazy, v tomhle případě zase ještěrka zelená, místo, kde se můžou ukrýt, nesmí to být jako souvislá otevřená luka. Další násep železniční tratě u velkých žernosek. Tak. A už se blížíme k závěru, můžete si oddychnout. Tady to už víte, co je na tom obrázku, že? Ok, co to je? Je to hadí svlečka, bezva. Protože teď jsem vám chtěl jenom říct, jak se takový plazy v přírodě vlastně hledat. Tak buď to máte velký štěstí a objevíte někde ležet takovouhle splečku, podle které, když budete to mít už v oku a budete zkušení, tak poznáte i o jaký druh plaza se u nás jedná. A ta splečka, ta vám vlastně prozradí, že se tam ten druh vyskytuje. Prosím. Takže já vím, jak se hadi slíkají. Tak nám to chvíli řekneš. Tak. A pozor. A potom můžete hledat hady v přírodě sami. Ale není to vždycky tak, že by se vám ten had plazil přes cestu, ale musíte se dobře koukat. Že většinou z toho hada třeba kouká jen malinký kousíček, jako tady na tom obrázku. Vidíte tam hada všichni? Kde se tam nachází? Tady z něj kouká kousíček těla. A když toho hada potom vytáhnete ven, tak je to takováhle krásná úřivka hladka. Ale pozor, teď už to bude těžší. Vidíte tam hada nějaký na tom obrázku? Kdo ho vidí? Tak nám ho pojď ukázat. Pojď. No protože jsi se přihlásila. Tak ukáž nám ho někde jiný. Tak dobře, tak já vám ho ukážu sám. Jo, už ho taky vidím. Ten had se hezky dvěle, tady. Podívejte se do toho kroužku a vidíte, tadyhle je stočený sameček zmije obecné. To je právě to, co je někdy hodně těžký poznat, i pro zkušený oko, najít to zvíře ve volné přírodě. Tak, ale pozor, máme tady další obrázek. To bude ještě těžší. Kde je tady had? Tak, pozor, jsi psala by. Jo, tadyhle je stočená. Vidíte ji? To je změr, která má možná 50 cm. Takže zhruba takhle veliká. Tak, a pozor, poslední myslím už. A kde je tady? Já už ho vidím. Tak nám to ukázat. Nesmíš se dotknout, jak to přeskočit. Jo, bezvadný, je to. A když se podíváte z větší blízkosti, tak je tam tahle ta zmije, taková krásná samička. Brzo zjevá, než se svíkne z první svlek, tak to zbarvení nebývá tak kontrastní a jsou ještě méně nápadní ty hadi než utrikoš. Tak, a teď se nám něco chtěla říct ty k tomu svlékání, jak to funguje. Tak nám to řekni. Normálně
No. Plazí se. Bezvadný, jak může tam zůstane? No funguje to tak, že nejprve se ta stará pokožka odlepí od té nové a vznikne takový mok, který oddělí ty dvě vrstvy od sebe. Dobře to náhodně poznáte, když se podíváte na oko, protože v té době on má to oko zakalené, má jen takový kovový nebo kovově modrý až šedý zákal. A to značí, že se ten had bude brzo, že brzo svlékne pokožku. A potom samozřejmě od hlavy mu ta pokožka se svléká směrem k ocasu, takže jakoby z ní vylezl. On se samozřejmě snaží zachytávat nějakých větviček, kamenů a postupně z té kůže teda vylezl. A když je ten had v dobré kondici, je zdravý, tak mu většinou nedělá problémy, že se svlékne takhle v jednom kuse a zůstane po něm takováhle jedna sklečka. On ještě to bývá trochu jiné, tam se z nich svlékají takové cáry té staré pokožky. Tak. A já jsem vám slíbil, že vám teda ukážu nějakého živočicha. Takže to teda, já už jsem teda prozradil, že to bude had. Ale taky holky přišli na to, že ho mám tady schovaný. Takže já ho vydám ven. Já vás obejdu, můžete se na něj podívat. Ještě si k němu můžeme něco říct. Tak. Není to druh hada, se kterým byste se potkali v naší přírodě, protože, a není výrobatej, to se nebojte. Je to živočich, s kterým byste se potkali na Dálném východě. Jmenuje se Užovka Amurská. A já jsem nemohl vzít žádného plaza, který by se vyskytoval v naší přírodě, protože za prvé v současné době žádného nemám. A za další naši plazy všichni v téhleté době už, nebo větši z lezdě vyhibernuje, to znamená jsou v nějakém úkrytu a takzvaně zimním spánku, takže je v přírodě, najdeme zase na jaře. A já si myslím, že to už bylo toho asi hodně toho povídání a proto vám teda děkuju za pozornost a věřím, že se nevidíme naposledy, že se třeba s plazy někdy setkáme, třeba někdy v přírodě, občas děláme nějaké exkurze, takže možná, že když budete sledovat stránky, facebookové stránky našeho projektu, takže třeba dojde na nějakou terénní exkurzi, že bychom se mohli za plazy podívat někdy i do přírody a vidět je v jejich přirozeném prostředí. Jestli se ještě na něco chcete zeptat, tak klidně můžete. A jestli tomu tak není, tak vám děkuji za pozornost.